Muzeum východních Čech v Hradci Králové připravuje výstavu Uprostřed koruny české, gotické a raně renesanční umění východních Čech z let 1250 až 1550 zaplní téměř celý interiér nově zrekonstruované výstavní budovy. Zajímáme tři století. To 13. je víceméně prezentováno potom tou každodenností v archeologii. Tam bohužel umělecké předměty ze 13. století se tolik nedochovaly. Ale 14., 15. a počátek 16. století je nesmírně bohatý. Sami jsme při tom výzkumu byli překvapeni, kolik vlastně uměleckých děl se v regionu východních Čech dochovalo a které se nám na tu výstavu vlastně podařilo získat. Na výstavě bude shromážděno přes 400 uměleckých předmětů zahrnující sochy, deskové obrazy, celé středověké oltáře, umělecké řemeslo, archeologické památky a doklady každodennosti středověkého člověka. Vystaveny budou například dochované pozdně středověké chrudimské oltáře, patřící ke skvostům výtvarného umění 16. století. Početný soubor dřevěných polychromovaných soch doplní celkový obraz výtvarné kultury regionu. Dále se podařilo shromáždit velké množství zlatnických prací z východních Čech. Výstava začíná v Muzeu východních Čech v pátek 7. února a potrvá do 28. června letošního roku.